The Open Secret od Tonyho Parsonse. Další kapitola, nic a vše. To, po čem hledající touží, nelze poznat jako něco a tudíž to ani nelze popsat. Když se o tom pokoušíme hovořit, stává se z toho objekt, který chce hledač nalézt, uchopit, dosáhnout nebo se ho učinit hodným. Myslí si totiž, že jde o něco, co může mít. V oddělenosti je všechno prožíváno jako zdánlivá dualita, jako vnímání či poznávání něčeho jiného, stromu, osoby nebo sezení na židli. Skoro vždy je zde někdo, kdo to všechno prožívá. Příběh já je téměř vždy zaměřen na to, co přijde, a nikdy ne na to, co je. Je to hledání pokladu uvnitř života, přičemž se neustále přehlíží, že život sám je pokladem. Stav bytí je jako všechna slova, tedy neadekvátní. Úplnost, energie, bytí, existence, nic a vše, jednota, neomezenost. Všechna tato slova sice můžeme používat, nikdy ale nebudou zcela výstižná. Nicméně to, o čem je tu řeč, nemá žádnou spojitost se soudobými populárními představami o bytí tady a teď, žití v tomto okamžiku či odhalení své vlastní podstaty. Kdyby existoval nějaký způsob, jak popsat vlastnosti stavu bytí, řekl bych, že je to ničím nezapříčiněná a k ničemu se nevztahující energie, která zároveň je i není. Nic a vše, zároveň skutečné i neskutečné. Je to relativní absolutno, beztvarý tvar. Nejsou to oddělené protiklady, protože tu není žádná dvojbytnost. Když se tedy řekne, toto je vše, co je, je to pouhé poukázání k absolutní neoddělitelnosti ničeho a všeho. Toto je to, co je i není. Právě tohle toto je bytí. Toto je to, co je skutečné i neskutečné. Toto je to, co se zdánlivě děje. Toto je cokoliv a všechno. Toto je čímkoliv a vším. Je to bytí a je patrně nemožné to slovy více přiblížit. Je to tajemství. Bytí je naprosto bez soudů a analyzování a nesnaží se dosahovat cílu nebo se něčím stát. Ve stavu bytí není žádný vzruch a žádná očekávání. Je tu jenom to, co je, a současně není. Bytí nelze vytvářet, prostě proto, že bytí je. Uvnitř stavu bytí však může vyvstat zdánlivý odpor k bytí, ale to je pořád to, co je. Může tu být bytí nebo oddělenost, otevřenost nebo zdánlivá manipulace. Může zde být jednoduchost a úžas nad tím, co je, nebo zdánlivá omezení pramenící z našich očekávání. Vše je zdání a vše už je stavem bytí. Bytí se může ukázat v podobě iluze nebytí, ale když tato iluze zmizí, umírá spolu s ní veškerá oddělenost, pocit identity, naděje a všechno úsilí něco poznat a něčím se stát, tedy pokračovat jako součást celku. Je to jakási smrt, konec něčeho, co nikdy neexistovalo. Bytí není něco, čeho by bylo potřeba dosáhnout, a nelze ho ani k ničemu používat. Není to objekt ani duchovní cvičení či praxe. Není to ani nástroj, který bych mohl použít, abych se s jeho pomocí někam dostal. Představa, že stavu bytí lze dosáhnout pomocí úsilí,
je stejně nesmyslná, jako se pokoušet nachytat vzduch do síťky na motýly. Bytí je to, co je i není. A tudíž se nesnaží nikam se dostat. Jestliže se pak já snažím někam dostat, je to jen bytí v podobě hledání toho, co už je dávno vším. Když zmizí to, co se zdá být oddělené, zůstává jediné, nespoutaný a vášnivý život. Je to volný pád, život na plné pecky. Ne můj život, nebo číkoliv život, ale prostě jenom život. Bytí nesnáší nebe na zem, ani nevynáší zem k nebesům. Všechno je ničím a vším.